Po pátém utkání mezi Havířovem a Táborem vítáme u mikrofonu pana trenéra Jiřího Rašku. Pane trenére, váš táborský protějšek tady říkal, že ty zápasy už jsou vesměs hodně podobné. Byl i ten dnešní podobný třeba těm, které jsme odehráli na ledě soupeře? Tak já si myslím, že s probíhající sérií ty zápasy nabývají na tempu. Dneska ten zápas byl hraný v obrovském tempu, plno osobních soubojů, což samozřejmě do play-off patří. A myslím si, že se dneska hrá otevřenější hokej. A tábor nastoupil dobře, asi s nějakým záměrem tady urvat vítězství a jít s klidnější hlavou domů, ale my jsme ten nápor ustáli, ten počáteční prvních pár minut a pak se hra vyrovnala a závěr byl výborný a využili jsme tu šanci a ten bod máme my. Říkáte, že Tábor vstoupil do zápasu dobře, v první třetině dokonce hráči Tábora jeli dvakrát sem na golmana. Vás osobně překvapilo, že Tábor hraje takhle aktivně i na ledě soupeře? Tak oni tu hru na to mají postavenou a my jsme tam udělali dvě chyby, kdy jsme ty hráče úplně dobře nepokryli, ale tam nás výborně podržel David. A říkám, pak se ta hra srovnala a my jsme se tady těchto chyb začali vyvarovávat a vytvořili jsme si nějaké šance, takže ty zápasy jsou vyrovnané a jsem rád, že dneska to se překlopilo na naši stranu. V dnešním utkání stejně jako v tom minulém padlo velmi málo branek. Vychází to z toho, že ty týmy už se tak dobře znají, že už si toho moc vzájemně nedovolí, nebo spíše je viníkem v dobrém slova smyslu dobrá obrana obou manšaftů? Tak já myslím, že nikdo nechce udělat chybu a každý chce eliminovat nějakou míru rizika, ztráty kotouče a obě mužstva jsou dobrá před vlastníma brankama, takže asi to bude důvod a vždycky je to o tom, komu se to překlopí na tu stranu. A my jsme ty šance jasné neproměnili v druhém zápase v Táboře. Dneska to bylo trošku naopak, ale vždycky se ve finále počítá ten závěrečný bod. Nemůžu se nezeptat na jednu absenci v našem týmu, Tomáš Franek. V playoff, sám to zmiňujete, často rozhodují přeslovky, rozhodují i v této sérii. Jak velkým problémem je, když tenhle hráč vypadne, tu přeslovku narychlo měnit? Protože přece jenom Tomáš je klíčový hráč na naší přeslovce, jedním z klíčových hráčů. Tak samozřejmě, Tomáš jí hraje dobře, má skvělou střelu, takže jsme museli narychlo zareagovat, ale myslím, že jsme si s tím poradili a jeden z těch gólů, no vlastně oba dva byli v přesilovce, ale ten první byl sehraný po přesilovkové situaci, takže víceméně si s tím kluci poradili dobře. Zmiňoval jste v jedné ze svých odpovědí výborný výkon brankáře Davida Sachra. Mám pocit, že naši brankáři pro fanouška nějakým subjektivním pocitem jsou naprosto vyrovnaní. Jak velké dilema máte spolu s brankářským trenérem, koho postavit do branky pro daný zápas? Tak brankář je vždycky základ úspěchu a my můžeme těžit z toho, že máme dva kvalitní brankáře a rozhodujeme se podle momentální formy. Teď pojedeme do Tábora k dalšímu utkání. Už jsme tam dva zápasy odehráli, můžeme z nich třeba něco vypozorovat, něco vyčerpat, něco vysledovat, nebo to bude zápas opět jako každý jiný, nebo naopak se můžeme nějak změnit taktiku v rámci toho, že už Tábor známe zase. Tak zápas jako každý jiný to nebude, protože Tábor musí. Táboru nic jiného nezbývá a je to tým, který prahne po první lize, takže budou pod velkým tlakem a my musíme předvést stejně zodpovědný výkon jako dnes a věřím, že tam to vítězství urveme. Tak jo, děkuju vám, moc se daří. Díky moc.